Ahoj, ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to nebude žádné toulání, dneska to bude zase taková jedna technická nebo spíš poloamatérská recenze. Pokud se shodou okolností přestěhujete na vesnici a jste tvůrce, který chce uploadovat videa, chce prostě být online, chce mít třeba chytrou domácnost, a na té vesnici není žádný internetový připojení, žádný kabel, jenom prostě mobilní operátoři s rychlostí do 20 megabit za sekundu, což opravdu nejde, tak nemáte moc možností. Naštěstí existuje věc, která se jmenuje Starlink, kterou jsme dneska pořídili. A já bych vám rád ukázal, co je v balení, jak to nainstalovat a potom si uděláme test, jak to funguje, jestli je to k něčemu dobrý. A jestli vám to můžu doporučit. Jsem hrozně rád jeden za to. Do začátku bych chtěl říct, že s osobností Ilona Muska bytostně nesouhlasím, strašně ho nemám rád, ale občas i blbec vymyslí něco zajímavého a myslím si, že zrovna projekt Starlink je zajímavá věc a do míst, kde prostě jinak internet není a nebude, je to naprosto ideální věc. A kdybyste o něm uvažovali, tak teďka Starlink má akci, že vám pošlou tady tu anténu úplně zadarmo, když se jim upíšete k ročnímu předplatnému. Což si myslím, že je docela zajímavá nabídka, takže si to jdem otevřít a uvidíme, co najdeme v krabici. No tak si to otevřeme, uvidíme, co tam všechno najdeme. Měla by to být teda ta základní sada standard, myslím tomu říká. Přijelo to z Německa, objednával jsem to vlastně někdy minulý týden. Takže pátek asi jo, a dneska je středa, máme to tady. Tak nevím, jestli teda otvírání je sofistikovaný, nebo já blbej, ale budu do toho muset jít nějak jinak. Jo, hele, tady už to jde. Ne tam. Asi to není vizuálně úplně hezká recenze, ale dostali jsme se tam. Tohle je teda ta anténa ze zadu. Jinak omlouvám se za pejska, hod natáčení na vesnici, no. Tohle je teda ta anténa. Voilà. Design je minimalistický. Vypadá tak bílej solární panel trošičku. Kdy tohle je vlastně ta anténa, ten přijímáč. Tady ze zadu jsou nožičky. Je k tomu spousta různých nástavců, jo, to pak bude ta vtipná část videa, kdy se to budu snažit někde přidělat. Ale normálně od Starlinku nebo i různě neoficiálně se dají sehnat nástavce na tyče, na střechy, do zdi, úplně do čehokoliv, jo. Já jsem věřil, že se mi to povede někde přidělat, takže jsem vzal jenom tady tu základní nožičku, ale myslím si, že budu nakonec objednávat ten držák do zdi. A koukne, co tu máme dál. Máme tady... Já nevím, co to je. Tohle bude, předpokládám, nabíječka, jo, zdroj elektřiny. Pro tady ten stand, to je v podstatě ten, jak se tomu říká, router. Jo, to znamená, tady ten tu anténu si hodíte ven někam. Mají krásně apku, kde vám to ukáže ideální místo, jak to má rozhled, protože to samozřejmě musí mít velký, široký, nerušený výhled na oblohu. Z antény si táhnete kabel, ten by měl mít, myslím, 15 metrů, jo, tady ten si protáhnete buď někde zdí, dveřma, oknem, to ještě taky uvidím, jak to vymyslím, no a zapojíte ho vevnitř tady do toho routeru, který už potom vysílá tu Wi-Fi a je napojený do elektriky, jo, to znamená přes tenhle kabel rovnou jdou data a rovnou se to i nabíjí. Ono je to jako fakt taky minimalistický, což se mi teda líbí, je to všechno takový jako sci-fi trošičku, ale je to hezký. Já jdu teďka obejít barák, najít místo, kam to přiděláme a ozvu se zase za chvíli. Obešli jsme tady barák a naším úkolem bude dostat tady len to, nějak bezpečně a stabilně tady len na tu střížku, která je nad náma. Potom tady zevnitř se strčí ten kabel, který se pravděpodobně pod tou střížkou protáhne do bytu. Je to první verze, je to první místo, možná to budu ještě měnit podle toho, jak uvidíme, jak funguje signál. Samozřejmě při instalaci dbejte své osobní bezpečnosti, když tak si na to pozvěte nějakého technika nebo někoho, kdo tomu rozumí. Že variantu na k baráku jsme zabrali, protože jsme tam našli srší hnízdo a nemáme biolit, takže provizorně to zkusíme dát tady na střechu terásky, s tím, že tady budeme muset táhnout kabel nějak jako vzduchem, je to verze 1,
ale i podle té apky, protože tam si naskenujete z toho místa, jaká je viditelnost, jaká by měla být kvalita signálu, tak tady to vychází mnohem líp, protože ta střížka u toho baráku přece jenom z té jedné části to stíní ten barák, takže to zkusíme odsaď. Jo, no tak to je naprosto parádní místo tohleto. Jo, tady vlastně nejsou prakticky žádné překážky. Takže plán je přehodit to těma nožičkama tady voštít zatím. Tady je nějaký další hnízdo, ale aspoň tady vyčistíme hnízdo zatím. Tohle je jako poměrně stabilní místo. No je to zapřený o ty nožičky, což vypadá dobře, pevně. No a jdem natáhnout kabel do baráku. To je část druhá. Realizace připojení Starlinku tady len z toho okna probíhá následovně. Tady jsme si natáhli prodlužku, k tomu jsme gumicukem z auta přidělali Starlink a Miška teď bude vytahovat. Můžeš? Takže máme kabel v baráku, vyšlo to krásně. Jo, asi není to úplně estetický, ale je to první verze. A byl tam jako nejlepší signál, jo. Já si myslím, že budeme muset trošku poladit ten úhel té antény, že je moc velký. Měl by být asi 10 stupňů, ale uvidíme. Tady máme router. Tady máme kabel do elektriky. Tohle není router. Tohle je ten zdroj, router nám zůstal dole. No a tady máme router, do kterého teďka připojíme druhý konec kabelu. Zároveň tady máme zdroj, který taky připojíme. Celý to dáme do elektriky a mělo by to jet. Tak co? Dělá něco. Ale svítí tady kontrolka červená. Tady dokončím nastavení v apce. Wi-Fi Starlink je tady. Dobrý, jsme tam. Starlink byl úspěšně spárován. Pokračovat. Hledání satelitů. Teď se dozvíme, jestli jsme dali správný úhel. Mates! Teďka natáčí. Jo. No uvidíme, dáme tomu chvilku, než si to chytne satelity a pak uvidíme, jak to pošlape. Tak jo, verze 1 sice fungovala, ale měla hrozně velký sklon. Jo, jak jsem říkal, on ten Starlink tady v Čechách by měla být víceméně skoro vodorovně a tam měla asi 60 stupňů. Tady jsme to přehodili tady vlastně na druhou střechu. Je super, že vlastně docela stabilně drží na té střeše, plus to tady ještě teďka pořádně bužírkou přes tašky přidělám k trámu, aby byl opravdu stabilní. A tady to lítá 200-300 mega za vteřinu, což je, myslím, jako dobrá poloha. Začalo trošičku pršet, což vám rovnou můžu i říct, že ten Starlink by měl odolný být vůči větru, vůči dešti, vůči sněhu a má dokonce i funkci rozmrazování v sobě, tak to vyzkoušíme potom asi spíš v zimě, to tady ve videu nedáme. Tak já si tady jdu bužírkovat dál, ať to drží pořádně, protože vůči větru, jak jsem říkal, není odolný, jo? Uletět vám může, tak se opravdu pořádně přidělejte. Nebo si ideálně kupte ty originální držáky, ale já už to prostě chci, aby to fungovalo, tak to tady takhle udělám bužírkou. Tak máme nainstalováno, máme ho zkoušeno, celý den jsme to tady testovali, hele, notebook, mobil, Wi-Fi extender, aby se to rozšířilo po celém baráku, chytrý vysavač, všechno možný, krásně to jede, krásně to lítá, 200-300 mega za vteřinu, žádný problém, stabilní to je, takže za mě dobrý, já jsem spokojený, je to opravdu jediná možnost, jak prostě do těch odlehlých oblastí dostat internet. Máme ho teď vlastně rychlejší, než jsme měli ve městě, takže paráda. Asi vás celou dobu zajímá, kolik celý tohle stojí. To přeplatný, který my máme, je 1200 měsíčně, což není zase takový rozdíl. Běžně lidi platí 6-7 stovek za internet. Tady máte internet v podstatě nezávislý na jakýkoliv mobilní síti, může být blackout, píchnu si jenom router do centrály a internet jede dál. Tady je za mě Starlink, skvělý produkt, určitě ho doporučuji. Když budu mít nějaký zajímavý update po čase, tak ho dám třeba nějakým storíčkem nebo tak. No a pokud se vám video líbilo, dejte like, komentář a budu hrozně rád, když mi napíšete váš názor na Starlink, jestli ho máte, jestli ho používáte, jestli vám to přijde smysluplný.
jestli vám nevadilo, jak jsem to tady přidělával. A já se budu těšit při nějakých dalších zajímavých tolkách prostorem i časem, nebo při nějaký další recenzi, rozhovoru. No, uvidíme, co všechno podzim přinese. Mějte se, čau.